Nazdar, ahoj naši fanoušci. No, přátelé, začíná podzim, je to tady opravdu vidět. Listí všude, krásně ale zbarvený, prostě všechno je to kouzelný. Já vás zdravím všechny naše fanoušky paranormálních jevů, našeho týmu Paranormal Ghost týmu. Já vás už na Facebooku přes 1300, takže já doufám, že všichni těch 1300 tohleto video uvidí. Slíbil jsem vám natáčení videa, že vám povím, co se všechno stalo na Velhradské hřbitově. Ano, povím vám to. Stalo se strašně moc a já jsem zažil asi zatím největší paranormální jev, který jsem kdy vůbec vlastně v životě zažil. Ale víte co, než se na to podíváme, pojďme si pustit naší paranormální znělku. Verčo, pust tam znělku Paranormal Ghost týmu. Jsem tu zpět. Tak, děkuju Verčo za znělku. Tak přátelé, ještě než se do toho pustíme, my se teda trošku omlouváme, že jsme teďka trošku vypadli z našeho natáčecího cyklu. Byli jste zvyklí docela na dost častý videa, že jsme docela dost často natáčeli, docela dost často i se něco dělo. A myslím, že v tom budeme určitě dál pokračovat, protože vy to chcete, vy si o to říkáte. Teďka jsme měli trošku takový prázdniny, chvilku jsme měli odpočinek, protože jedna půlka rodila, víš Verčo? A Míšo? Ukažte malou. No, puste ji tam, ukažte tam aspoň fotku. Tak. Tady ji krásně vidíte. Takže to je náš nový člen. To je totiž naše nová členka Michala druhého a Verči, kterým se to právě narodilo nedávno. To nevadí, já jsem se zase pro změnu stěhoval, takže prostě strašně moc věcí najednou, strašně moc věcí bylo. Ale stejně jsme nezaháleli. Čeká na vás totiž jedno video. Docela zatím asi jedno z našich top videí, který jsme kdy vůbec natočili. Neboť jsme navštívili úžasný, opravdu úžasný zámek, který se nyní rekonstruuje. Což samozřejmě uvidíte už brzo ve videu. Možná už tohleto napoví ten slogan, jaký máme nahoře takhle na Facebooku, že budeme už brzo veselí. Tak budeme veselí. Co je to veselí? Dozvíte se. Já teda jako poprosím Verču s Michalem, když jste takhle doma, třeba kdybyste tam pustili nějakou ukázku z toho, co se tam dělo z veselí. Pojďte, stříněte to do toho videa, pusťte ukázku, ať se lidi mají na co těšit. Pojďte, pusťte tam to video z veselý, kousíček, a tě napneme. Tak co, těšíte se, až to uvidíte celý, až uvidíte celý veselý? Jo, bylo to hodně zajímavý a opravdu nám se tam docela líbilo, natáčeli jsme to poměrně dlouhou dobu. Takže budete mít video ze dne, z noci, budete prostě komplet dokumentaci celého toho zámku. Byli jsme exkluzivně prostě pouze my jediný tým, který se do tohoto zámku dostal. Nikdo jiný se tam nedostal, neboť zámek je vlastně tady v těch soukromých rukou a není veřejnosti přístupný, protože vlastně probíhá tam ta rekonstrukce. Takže i toho my si vážíme a děkujeme všem, kteří nám to vlastně umožnili a kteří nás tam vlastně pozvali, takže za to moc děkujeme. Dobře, ale teďka už se pojďme podívat na hřbitov Velhartice. Verčo, pust tam něco o těch Velharticích, pust tam aspoň fotku nějakou, ukaž pořádnou. Tak. Ano, hřbitov Velhartice, asi jedno z nejstrašidelnějších míst vůbec v České republice. Já jsem jako přesvědčen, že to je asi nejstrašidelnější místo v České republice.
Říká se to o Bohnicí, říká se to o Bohnickém hřbitově, říká se to i o pohádce, ale prostě tohleto, já nevím, to je prostě, tam je opravdu to zlo. Údajně kdysi dávno, tak tam satanisti vyvolávali, satanisti oživovali mrtvolu vlastně, udělali tam zambíka, udělali tam zambího. Takže vlastně se jim to prý údajně podařilo. A on tam sebral svoji dívku, protože to byl nějaký voják, který ho oživili. Tak sebral nějaký dívku a ta od té doby zmizela a od té doby se vyskytuje, objevuje na tom kostele ve štítě tvář prostě údajně ženy. Údajně ty dívky. Mně to teda připadá, a nejenom mně, tak to připadá, jako kdyby tam byla prostě obličej spíš toho vojáka, protože tam viděl i knír. Teďka zrovna kamarád mi udělal jednu fotku a opravdu mi ji tam vycentroval tak, že tam ten obličej vidět luxusně. Já teda se pokusím zase říct Verče, jestli ji najde a ukáže vám ji teďka ve videu. Já děkuju, Verčo. Jo, takže ta tvář je tam opravdu citelná, znatelná. Je tam prostě úplně vidět, prostě opravdu, že tam ta tvář je. Ať je to žena či dívka. Kdykoliv se to zamaluje, zabílí, zabarví, vždycky ta tvář vyleze ven. Jo, prostě tak to je a nikdo neví proč. Na hřbitově od té doby, co se vlastně oživovala ta mrtvola, ten zombie, tak se tam dějí strašně moc paranormálních jevů. Prostě několik týmů, co znám, tam odsaď rychle zmizelo. No, my jsme se rozhodli s kamarádem, že pojedeme udělat nějaké fotky večer, v noci. Tak jo, tak jsme tam přijeli, oblejzali celý hřbitov kolem dokola, nechodili jsme dovnitř, protože přece jenom nějaká ta úcta k tým pozůstalým a k mrtvým, co tam leží, samozřejmě je. Takže jsme vlastně obcházeli kolem dokola hřbitov, dělali jsme pro vás fotky, natáčeli jsme to i s hvězdama, prostě, aby to opravdu bylo úplně prostě pro vás to nejlepší, abyste viděli prostě to, co běžně třeba neuvidíte. Zatímco kamarád byl na poli a filmoval nebo fotil hřbitov z větší dálky, já jsem už byl jakoby na hradbě a fotil jsem ho z hradby. Najednou z ničeho nic začaly plápolat svíčky. Bylo absolutní bezvětří, nehnul se ani lístek na stromě. Asi tak, jak to vidíte teď, to prostě nic, prostě nic, prostě bezvětří. Jo, ale to není všechno. Po chvilce nějaké svíčky zasly. Asi dvě. Plápolaly ty svíčky jedna po druhé, jakoby po celém hřbitově. Jako kdyby tam prostě nějaký vánek prostě procházel po celém hřbitově postupně. Když ty dvě svíčky zasly, tak asi po plácnu 10 sekundách se opět rozsvítily. Tak to už mi zarazilo, ale já, znáte mě, že přeci jenom prostě si to musím všechno ověřit, jak to je, že prostě snažím se najít to racionální vysvětlení, jo, je to iluze, je to tohleto, je to vítr. Tak jako k tomuhle tomu nějak jsem si říkal prostě jo, tak prostě červí, co to bylo, prostě udělal se průvan, já nevím, zafoukal vítr, no a ty svíčky nezasly úplně, jak se znova rozhořely. V pohodě, neřešil jsem to. Fotíme dál, děláme dál další fotky. Potom svítíme si světlem na kostel, aby dobře vynik, aby vynikla tvář. Přes celý kostel jsem viděl takhle projít nějakou, jakoby stín, ale velký stín. Tak říkám, dobrý, to asi bude možná o nějakého stromu nebo prostě něco. Taky jsem to neřešil. Sice tam žádný strom zrovna v okolí nebyl, byl až tam kousek dál, ale říkám, prostě jsem to neřešil. Tak nám uděláme spoustu fotek. Říkáme, jo, tak pojedeme dál, pojedeme se podívat na hrad velhartický. Sedneme do auta, dobouchneme dveře. A to, co jsme tam v tu chvíli zažili, jsem nezažil nikdy v životě a nikomu to nepřeju. Auto, mám Golfa v kombíku docela dost těžkýho, že jo, vám začal normálně úplně házet. Mě takhle to začalo se třásnout, to z ničeho nic. Ale opravdu tak znatelně, že normálně člověk i cítil, že normálně snad kola se nazvedávají od země. Jak strašná síla to byla. Připadalo mi to, přirovnal bych to asi orkánu. Když vám přišel orkán a začne vám prostě strašně cloumat autem. Jo, prostě a to auto vám úplně prostě takhle nadskakuje, takhle se kejve. Tak přesně takovejhle pocit. Najednou to kejvání přestalo a mně se zdálo, že auto jede. Tak jsem rychle dupnul na brzdu. No a objevili jsme se zhruba nějakých 20 metrů po silnici, krásná nová asfaltka, tak po té asfaltce jsme couvali zpátky úplně prostě nepochopitelně, tak jsme couvali zpátky. Upozorňuji, zařazená rychlost, jednička, která v tu chvíli, když jsem šlápnul na brzdu, tam nebyla. Nechápu, jak je to možný. Nestalo se mi v životě, že by mi vyskočila rychlost. Zatažená ruční brzda, která brzdí.
a prostě je de facto takový malý kopeček, menší snad než tady, takže opravdu prostě jakože by se na tam auto prostě nerozjelo téměř, no bez ručky prostě, jo, možná asi pomaličku, jo, ale prostě absolutně prostě vyloučeno. Tak na poslední chvíli, když jsem prostě zabrzdil, tak jsme zjistili, že už jako jsme na té silnici směrem dolů a už se jako blížíme ke srázu a ke stromům, takže to vypadalo, jako kdyby nás to něco prostě hnalo prostě dolů. Takže já jsem odteď přesvědčený, že tam je něco. Něčemu se to nelíbilo, že tam natáčíme, nebo respektive, že tam teda fotíme, protože jsme nenatáčeli, no jsme fotili. Že se jim to nelíbilo, tak prostě když jsme sedli do auta, tak nás to prostě brutálně rozhoupalo a prostě nás to roztlačilo. Já jsem z toho byl opravdu úplně v šoku celý večer. Kamarád, zrovna který tam se mnou byl, tak hned zrovna na ty paranormální jevy nevěří. Jo, takže jako i on úplně zaražený. A jenom co to je? Co to je? A nevěděli se prostě ani jeden, protože prostě ten pocit, když vám auto začne prostě házet ze strany na stranu, prostě jako uprostřed nějaký strašný vichřice. No a jak se začal zjišťovat víc a víc materiálu, a dozvěděl jsem se, dočetl jsem se na internetu, že tam je strašně případů, kdy se tam prostě z ničeho nic, prostě když je bez větří, prostě najednou jako vychřicový vítr. Prostě jako kdyby tam najednou byla z ničeho nic vychřice, takže de facto já jsem tentokrát opravdu na 100% přesvědčený, že toto nemá reálné vysvětlení. A že opravdu na Velehradském hřbitově se v noci dějí paranormální jevy a zřejmě tam to zlo nějaké přetrvává, prostě tam to zlo je. Takže já vám všem říkám, zadby prostě ne, ani za dne bych tam nejezdil, není to místo. Jestli chcete navštívit dobré místo, ale víte co, než vám to povím, to dobré místo, zase poprosím Verču s Míšou, aby vám pustili, ukázali ještě nějaké fotky právě z toho našeho focení nočního. Vypadají docela zajímavě, je to i s hvězdama, takže pusťte to tam. A já jsem tu zpět. Fotky jste viděli, doufám, že se vám líbily, aspoň něco teda pozitivního, tam odsaď máme. Říkal jsem, že tedy pokud chcete navštívit nějaké opravdu pěkné místo, pozitivní místo, mohu vám říct, tam odsaď jsme se sebrali, hned jsme rychle zmizeli prostě a jeli jsme zhruba o kilometr dál, kde se nachází kostel na náměstí, krásně osvětlený, úžasný, krásně nafocený, Verčo, taky můžeš ukázat nějaké fotky klidně. Kostel opravdu nemá chybu, vypadá moc pěkně. I takhle v noci, prostě, když je to nasvícený, úplně u mě paráda. A o kousek dál, 200-300 metrů, tak se nachází hrad Velhartice. Máme taky fotky, taky dokumentaci, taky poprosím Verču, šup sem s nima. Tak jo, to byl hrad Velhartice. Můžu vám říct, v noci úplně paráda, ze mě tam všechno spadlo. To jsou prostě ty veškeré špatné pocity, které jsem měl na hřbitově. Tak prostě tam na tom hradu ze mě úplně spadly, prostě my jsme ho obcházeli kolem dokola, jeli tam divoký prasata, byli slyšet v dáli, vůbec mi to prostě nevadilo. Protože prostě jsem tam cítil naopak energii, která vám tam úplně proudí, taková ta pozitivní. Takže jako hrad Velhartice, ten naopak všem doporučuju. Když pojedete na hrad, nejezděte na hřbitov. Opravdu to nestojí za to. Tak přátelé, teď jsem vám opravdu řekl teda, co se stalo. Nemusíte si myslet, že jsem se zbláznil. Dobřali jsou tady ještě kousek, takže jako to by nebyl problém. Ne, opravdu tohle to se stalo a opravdu asi na to hodně dlouho nezapomenu. Možná nikdy na tohle to nezapomenu. Protože i přesto, že já jsem člověk, který se snaží prostě vám ukázat reál, takže se snaží vlastně vám ukázat de facto
jo, tady se něco děje, ne, tady se nic neděje, jo, prostě snažím si to racionálně prostě všechno vysvětlit, tohle to nemá racionální vysvětlení. Prostě to tak je. Prostě jsem zažil jeden z největších paranormálních jevů mýho života a to jsem si naprosto jistý. Takže teď jsem vám to všechno pověděl. My se chystáme s celým týmem, tedy pokud já do toho nakonec půjdu, protože se opravdu trošku bojím, už se mi tam nechce. Že bychom vám zkusili něco natočit o tom hřbitovu, zkusili bychom tam ještě jednou komunikaci, kdysi dávno jsme tam byli a jako mluvilo tam strašně moc hlasů přes sebe. A se prostě si říkám na druhou stranu, jako když tam opravdu to zlo je tam ta síla, prostě radši do toho zase mohu zasahovat. Uvidíme. Uvidíme, nebudu slibovat, ale myslím si, že asi tam vyrazíme, aby i vy jste viděli, uděláme minimálně alespoň nějaký video, abyste zase i vy byli svědky prostě a dostali se tam alespoň prostřednictvím obrazovek bezpečí, nemuseli se tam jezdit v noci, nemuseli jste tam čelit porivům orkánů, jak já jsem to pomenoval, když opravdu nevím prostě, co to bylo, prostě nějaká síla prostě s tím autem prostě začala strašně lomcovat. Takže já vám děkuju za sklidnutí tohoto videa. Poděkuji i Verče s Michalem, kteří jsou na druhé straně a to video sestřihali, dali vám tam fotečky, pustili vám tam i ukázku toho videa, kde budeme veselí. No a vy se těšte na další video, protože to video, že budeme veselí, to už se blíží, už je na spadnutí. Už máme dubbing od Aleše samozřejmě, zase klasický náš prostě dubbing, naprosto profesionální, z profesionálního studia od Aleše. Jak jinak, Aleši, děkujeme ještě jednou za to, že s náma spolupracuješ, že nám to dabuješ. Vzhledem k tomu, že jsme neziskoví, všechno vlastně hradíme si sami. Takže i Aleš nám to vlastně de facto je členem našeho týmu. Nehradíme mu nic, dělá to pro nás zadarmo, dělá to i pro vás samozřejmě. Takže my doufáme a věříme, že se nám vaše videa líbí. Klidně můžete pozvat další vaše přátelé, když nás bude více jak 1300, vůbec nic se neděje. Prostě všichni, kdo to máte rádi, veškerý paranormální jevy, buďte s námi, my budeme s vámi. Za mnou sem jde nějaká srnka, takže já už budu končit a jdu si vyfotit srnku. Takže se mějte vážení a milí přátelé, jsem rád, že jsem vám to všechno pověděl a zase u dalšího videa s Paranormal Ghost Teamem. Ahoj!